Evropském kulturním a společenském středisku Vltava proběhl další ročník postupové soutěže ve sportovním tanci Dvořákův pohár. Letos se na Dvořákův pohár sjelo 71 tanečních párů z celé republiky. Soutěžilo se ve standardních i v latinskoamerických tancích, v kategoriích B, C, D a ve třídě neregistrovaných párů. Odborná pětičlenná porota posuzovala a hodnotila u každého tanečního páru technické provedení figur, náročnost sestavy, rytmus a samozřejmě celkový dojem páru. Tato soutěž, pořádaná Společenským domem Vltava ve spolupráci se Středočeskou divizí tanečního sportu, se stala nejen dostaveníčkem mladých tanečních párů, ale i těch, kdo se na tanec rádi dívají. Mezi soutěžícími si tradičně dobře vedly páry z pražských tanečních klubů. Skvělou formu měly i páry z Kladenska, z klubu Taneční asociace. Vynikly také taneční páry z Plzně, Berouna a Hradce Králové. I tentokrát se podařilo organizátorkám soutěže zajistit díky přízni sponzorů pěkné a umělecky hodnotné ceny. Soutěž Dvořákův pohár měla tradičně vysokou úroveň a pro diváky byla jistě pěkným zpestřením.